každý jiný tanečník byl proti mně jen trosečník. Z hereckých monologů víme, že Petr ovládl jeviště jako amatérský boxer. Neuštěří mu teď tvůrci za krále džajvu pořádný knockout. A jednu každou vedle dál, když ja som to aj tak naschvál postavil, vieš, kde sú zaseknutia, za mne jdu. Jsem džajvu král, jsem džajvu král, jsem džajvu král, jsem džajvu král. Já jsem králem džajvu, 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 já jsem králem. Král! No. Sme sa pohli, aspoň vidíme, že tam je, áno, takto to má byť, tam je náznak, presne. Takže takhle by to měli udělat všichni. Približne Aspoň tam je takhle. niekde, toto je začiatok cesty, takto viem predstaviť, toto je začiatok cesty. Ne, tohle by měl být standard a pak už to jde podle Tak. charizmatu, typu a tak dál prostě. Presne si využil to, tam sú presne na tej hudby postavené zasekávačky, keď majú byť zaseknutia. Ešte aj ja, všetky tie veci sú tam naschvál postavené. Tam, kde sú krátke slabiky, je krátky pohyb. Presne je to urobené, aby vám to sedelo s dýchom. Konečne nejaký niečo. Jo, Díky. tam, kde Michael Jackson skončil, my začínáme. To je úplně jednoduchý. Děkujem. Za mě dobrý dík. Petře, cítíš se teď jako džajvu král? Ne, já jsem ještě furt nějak trošku vystresovaný. Ty jsi měl strach? Po každý mám strach. A vidět to nebylo. Co děláš s tremou? Nebo co jsi s ní dělal konkrétně dneska? No, dělal jsem, že ji nemám.